Takže čau lidi, a dneska si zahrajeme hru ve VRFS, ale vy budete hádat, jestli to byl faul, anebo ne. Tak pojďte se mnou. První je toto, jo. Podívejte se. Tam to bude. Tady to bude, jo. Tak. Vidíte? On mi skáče po nohy. Víte? Byl to podle vás faul? Nebo ne? Napište do komentářů. My jdeme na faul 2. To bude přímo tady. Napište do komentářů, jestli 2 tečka, jestli byla faul. Já si myslím, že ne. Faul 3, ten bude tady. Jen na to. Byl to faul podle vás? Dejte mi vědět do komentářů. Tak čau.